Televize Bukáš uvádí. Ahoj, ahoj lidi, to jsem já, Miky, ale strana Miky, ne. Můžeš. No. To jsou revítky. To je prevítku, tyhle jedna, tohle. No dobré, tak to půjde do videa, kámo. Hezky. Já už tam někde zaseknul. No ale koukám, no, jako ten. Tady, dámy a pánové, tady jedna srnka spí prevít, teda. Ukaž to. Dámy a pánové, co tady vlastně jde, pojďte se podívat. Pozadní. To je speciál, pro ty, co tady zůstali. Jo! Ještě. To si... Mám si nastrojit vůdnu o to tady, tyjo. No to ne. Ty vole. No, a je to kudy. Ano, a je to... Ach jo, to je pe...